Zásuvka jinde, trubka jinde, topení vede nějak a nikdo neví vlastně proč. Přesně tak začínají problémy, který v domě prostě nechcete. Instalace v domě nejsou jen trubky a kabely schované ve zdech. Je to systém, který musí fungovat jako celek. Když se elektro, voda a topení řeší bez jasného plánu a bez koordinace, jednotlivé profese si navzájem začnou překážet. Něco se posune, něco se improvizuje a něco se udělá jen tak, aby to vyšlo. Na první pohled to často není vidět. Dům může vypadat hotově, ale pod povrchem může být pěkný zmatek. A ten se projeví až ve chvíli, kdy je potřeba něco opravit nebo upravit. A pak se znovu seká do hotových stěn, hledá se, co kudy vlastně vede, všechno se prodražuje a všechno ještě ke všemu trvá díl. A v horším případě může jít i o bezpečnostní riziko. A proto nejsou technické normy a revize zbytečná formalita. Mají být provedené správně a bezpečně a tak, aby dům fungoval i za několik let. U instalací nestačí, že to je nějak provedené dnes. Musí být promyšlené dopředu, protože co je schované ve zdech, ovlivňuje celý dům.